Jedna nová 10. Tuček je moc! Nejvíc. Nej, naspíš si sklo, Davide. Bacha. Já vím co. Bacha. Pepičus, vole. Panošu! Hej, opověď se tam hodit tučku. Hej, aby už to nechte. Dominantně to sklo. Hej, už to nechte, slyšíte? Stačilo, vole, ne? Hej, když budeš blít, vole, konečně. Jsem se vyplil, vole. Cože? Byl tam u tvého, vole. Ale teďka. Nacpi mi sklo. Ukaž to kde. Zezadu teď. Dobře, tuček, dobře. Kdybyste dělal, co tam bál po zemi, hochu. Strašně moc, vole. Co máme zezadu? Špinu? On mi zebral čepku. Vrať mi ho, ty. Nedám. Pojď. Hej, nemůžeš si čepku. Nedám, zavřít to okno. No skoro, to bylo tady vedle auta. Tučku. Co? Dej mi tu čepku. Nepůjdeš do. Klidně. Panošu, pojď mi ho otvorit. Bylo s oknem! Tak hola tučku, jdu oknem. Hej, váco, dej mi tu čepku. Nemám.